Tak já se domnívám, že samozřejmě Regina, když se nějaká akce dostane do tohoto kulturního kalendáře, takže by to měla být exkluzivní akce. Akce, která prostě je milována Hradečany, a tomu zúžení by mohlo dojít, ale ne takhle jednorázově. Musí se ty podmínky včas oznámit, aby všichni se na to mohli připravit, aby proběhla široká diskuze mezi jednak zastupiteli a jejich známými, jejich kluby, a aby ta informace v podstatě byla validní, aby to tomu městu opravdu něco přineslo. Mě například mrzí, a mluvil jsem o tom minulé zastupitelstvo, že se do Reginy nedostala akce Město na kolech, což je akce, která tady má už dlouholetou tradici, a všichni Hradečáci se na to těší, účastní se tisíce lidí na kolech, a myslím si, že to byla taková pěkná akce, a to si myslím, že je škoda. Co se týče kalendária Regina, ten původní záměr, jak vznikl vůbec tento projekt, byl, aby město mělo vytipováno takových přibližně 20 top akcí, které budou něčím výjimečné, buď svým zaměřením, že jsou pouze třeba v Hradci Králové, nebo nějakým mezinárodním významem, nebo nějakým dalším ještě prvkem. A tyto akce měly mi takovou jakoby trochu záruku, že město je bude podporovat nějaké částce a případně umožní ještě další jakoby výhody záboru nebo podpoří i oblast propagace. A ten zájem samozřejmě o zařazení akcí do Reginy je velký. V minulém roce, teda v tom předchozím období, v této Regině bylo již 55 akcí, a tak jsme cítili potřebu nějak to znovu prodiskutovat a vůbec udělat takovou revizi, zda všechny akce, které v posledních letech do té Reginy byly zařazeny, mají skutečně ten původní kredit, ten záměr, který tam byl. A samozřejmě i ta částka, která byla vymezená, je stanovena nějak, a pak se nedostávalo ani dostatečné podpory těm všem akcím, že se ta částka rozmělňovala. Takže jsme vytvořili vlastně oslovili jsme všechny komise, zejména pro kulturu, cestovní ruch a sport, zejména tyto oblasti jsou v tom kalendáři Regina zastoupeny, a také jsme vytvořili ještě takovou super komisi, kde byli zástupci ze všech těch třích komisí, takže nově jsme o tom diskutovali a všechny ty projekty, kterých bylo ještě daleko víc než těch 55 zájemců, tak jsme přehodnotili podle nově nastavených kritérií, a výsledek je takový, že v podstatě dnes je tam zařazeno 35 akcí. Jsme si vědomi toho, že vyvolalo to určitou reakci, a sami i ty, kteří jsme se podíleli na tom vyhodnocení, tak nejsme úplně spokojeni ještě se stávajícím stavem, takže rozhodně se věnujeme i nadále ještě hodnocení, jestli skutečně bychom neměli ještě udělat nějaké další kroky. Jinak ty akce, které neuspěly se zařazením do kalendáře Regina, neznamená, že si nezaslouží podporu města, takže měli příležitost žádat si v jednotlivých programech na kulturu, cestovní ruch a sport. Tak obecně asi podporujeme zeštíhlení kalendáře Regina. Domnívám se, že opravdu pokud je tady nějaký takový cyklus z těch opravdu nejatraktivnějších top akcí, takže by opravdu neměl být nějaký příliš rozsáhlý. Čili v tomto směru to určitě podporujeme, ten výběr, jako určitě by se vždycky dalo najít něco, co by tam šlo zlepšit. Samozřejmě můžeme se bavit, proč tahle akce tam není, jiná je, ale jako obecně si myslím, že to je v pořádku, že se to takhle jaksi vyčudí ty opravdu nejlepší akce, které reprezentují město. Čili v tomto případě z našeho pohledu je to vlastně krok hodný podpory. Ten důvod je v tom, že bychom chtěli dát celé té akci prestiž, jaká jí původně byla věnována. Chtěli bychom, aby tam byly skutečně akce, které jsou v Hradci Králové tradiční, nějakým způsobem ověřené, čímž neříkám, že ty, které jsme vyřadili, nejsou, ale určitě taky je předpoklad takový, že třeba když přijdou teďka nové nějaké akce, proběhly a v tomto roce, a chtěli bychom v příštím roce, aby proběhly znova a osvědčili se, tak budou do toho systému
programu zařazeny. Takže šlo v podstatě o takové ozdravění celého seznamu a dání té prestiže, jakou si to zaslouží. Takže nejdříve je potřeba si říct, co to vlastně kalendárium Regina je vlastně. To znamená, je to nějaký cyklus akcí, které by měly být nejprestižnější v Hradci Králové, měly by nás propagovat jak u nás, tak v zahraničí. Neměly by to být třeba akce vyloženě lokálního charakteru a měly by hlavně přinést co nejvíc přínosu do Hradce Králové. A ve své podstatě Regina vznikla zhruba před 10 lety a ty trendy jsou jasné. Zatímco na začátku v Regině bylo vybraných řádově 20 akcí, tak postupně v letech jejich počet rapidně rostl, protože s tím byly spojené nějaké výhody vyplývající ze záštity města. To znamená například, že ta akce neplatila zábor místa, neplatila třeba oplocení, neplatila nějaké další věci, jako likvidace odpadů, nějaké práce technických služeb a tak dále. Takže pro organizátora vždycky bylo prestižní se dostat do kalendária Regina. S tím bylo samozřejmě spojená i propagace. To znamená, město se staralo o propagaci těchto akcí, jak v českém, tak v jiných jazycích. A ve své podstatě teď město dospělo určitě k tomu, a dlouhodobě ten problém řeší, že těch akcí je moc a peníze na cyklus kalendára Regina nechce navyšovat. Já jsem si tady připravil nějaké grafy, které by mohly trošku přiblížit tu problematiku těch kulturních akcí, hlavně k tomu, jak si myslím, že by se koncepce asi neměla úplně dělat. To znamená, z mého pohledu, když se dívám na ty grafy, které mám v ruce a které vám pak ukážeme případně na obrazovce, tak dlouhodobě se příspěvky na kulturní akce snižují. V druhém grafu můžeme vidět, že i příspěvky na činnost kulturních organizací se snižují. Jediné, kde ve své podstatě dochází k nárůstu, jsou víceleté příspěvky na činnost profesních kulturních institucí, kde jsou samozřejmě velmi námi úspěšné divadla, případně to, ať se jedná o Drák nebo Klicperovo divadlo, nebo naše filharmonie. Jo, to je určitě chvályhodné, že tam ty příspěvky jdou. Nicméně v porovnání s těma ostatníma kulturníma organizacema a příspěvkama do této oblasti, tak tam je problém. Trošku z mého pohledu se tomu vymyká právě kalendárium Regina a akce pod záštitou města, kde se nejenom k tomu, že, jak jsem říkal, navyšuje počet akcí, které jsou tam zařazeny, ale zároveň se postupně snižuje jejich rozpočet. A je zajímavé, že největší, to také tady mám graf statut programu Regina a akcí pro záštitou města, a tam se objevují takové záhadné vlnovky, které by šly možná i definovat jako snaha se zviditelnit před volbami. To znamená, že více akcí dostává záštitu právě v době, kdy se konají lokální volby. Takže to je jenom k tomu. Z mého pohledu jsem se na to díval, že i z ohledu příštího roku, protože se dneska projednává i rozpočet, a v rozpočtu pro kalendárium Regina je opět zhruba o 10% méně, což pro vaši představu dělá asi 1,2 milionu. To znamená, že to dále ukazuje, že město si představuje ten trend, že do kalendára Regina poplynou menší finanční prostředky. A vzhledem k tomu, že určitě ty akce nemůžou být menší nebo nedokážou je ty organizátoři udělat příliš úsporněji, tak to znamená, že za rozhodnutí města členové komise, které budou přidělovat ty finanční prostředky, tak můžou pokračovat jenom dvěmi směry. To znamená ubírat jednotlivým akcím finanční prostředky anebo jejich počet v tom kalendáru Regina snižovat. A to je rozhodnutí města a s tím bohužel ty členové komise nic neudělají. Takže já bych doporučoval možná si definovat, co by to kalendárium Regina mělo být, jaký by to mělo mít význam, otevřít nějakou širokou diskuzi, jak v odbornících, tak mezi ekonomama a potom teprve rozhodovat třeba o rozpočtu přidělování peněz. Zastupitelský klub ČSSD vnímá kalendárium Regina jako to prestižní, jako skutečně stříbro, rodinné stříbro města Hradce Králové a v tuto chvíli jsme podpořili 32 akcí. V tuto chvíli bohužel vypadly akce spíše sportovního charakteru, máme zde velkou plejádu z kulturních akcí, akcí z cestovního ruchu, potřebujeme zde opět vrátit akce sportovní. Na druhou stranu nedomnívám se, že by bylo dobré, abychom zase zpětně rozšířili kalendář Regina na 60, 70 a více akcí. Takže vnímáme to jako potřebné, ovšem musíme některé procesy a momenty ještě zlepšit. Plus pochopitelně finance půjdou nejen na kalendář Regina jako takové, jednotlivých komisí, sportovní, kulturní, cestovního ruchu, které samozřejmě taktéž budou podporovat své jednotlivé akce.
Takže ve věci kalendária my se domníváme, že bychom se měli řídit heslem čím méně, tím lépe. A to z toho důvodu, že tyto akce by měly být za prvé prestižní, za druhé by měly navazovat na nějakou tradici a za třetí by měly oslovovat nejenom Hradečany, ale širokou veřejnost, která by přitáhla do města návštěvníky a hosty města Hradce Králové. Kalendárium Regina je určitě akce, která je celohradecká a jsou za ní, do ní zařazeny akce kulturní a akce sportovní. My vnímáme velice dobře, že bylo sníženo počet celkový akcí. Na druhou stranu se nám příliš nelíbí, že zůstalo poměrně málo akcí vyloženě sportovních, kdežto těch kulturních zůstalo více. Já řeknu jeden takový zajímavý příklad. Minulý rok zde byl první ročník Gočárových schodů, což byla celostátní akce bikerů, která vlastně v České republice nemá období. První ročník byl zařazen do Reginy a ten příští rok, další ročník, tam již nebude. A to se nám nezdá, protože je to akce celorepublikového významu.